Na konci září tohoto roku se na jezeře Křenek u Staré Boleslavi konal už 40. ročník Spolana Cupu, tedy závodů ve vodním lyžování. My vám z těch závodů přinášíme záznam a mým dnešním hostem je prezident Svazu vodních lyžařů, pan Ludvík Novák. Dobrý den. Společně tady budeme sledovat přibližně 20-minutový záznam z těchto závodů, které jsou, dá se říci, tradiční. Už v těch 70. letech se konaly, teď tedy 40. ročník s novými tvářemi a mladými nadějnými jezdci. V vodním lyžování jsou celkem 3 disciplíny, my vidíme hned tu první, tu slalomovou, takže jaké jsou pravidla? Tak slalom se skládá z objíždění 6 bojí, člun jede uprostřed a závodník objíždí 6 bojí. Začíná rychlostí, která je vypsaná. Při projetí rychlosti se zpátky zvyšuje rychlost o 3 km, a to až u dospělých chlapů do 58 a u dětí až do 55. Potom následuje zkracování lana. S tím, že vlastně se může začínat na nějakých 37 km v hodině, ale těch 55 jdou ženy. My teď vidím vlastně Barboru Klementovou, která jede na těch 55 km v hodině, má lano dlouhé 18 metrů a v tuto chvíli vzhledem k tomu, že projela všech 6 bojí, tak zkracuje vlastně na 16 metrů a pojede tu cestu zpátky. A navíc ještě se přičtou všechny ty předešlé rychlosti v těch 6 bodů za každou rychlost. V zásadě se sledují ty 3 disciplíny dohromady, vyhlašují se zároveň i 3 disciplíny dohromady, vyhlašuje se třeba i týmová soutěž. Ta první disciplína je slalom, tu teď sledujeme, další disciplína je skok a pak triky. Ze všech samozřejmě tady uvidíme alespoň něco toho hlavní, co se na jezeře Křenek ke konci září konalo. Tady v tuhle chvíli vidíme Barboru Klementovou, která projela tu první část trati, je to nadějná juniorka, jinak společně s Přispěvou asi favoritky v tomto závodě, možná ještě s další kolegyní, a to Petrou Povolnou. Každopádně ten rekord český drží Martina Zlatohlávková, ta má zajeto 3,5 boje na 12 při té 55 km rychlosti, ta 12 je, že to je délka lana, to znamená hodně zkrácené. A ta tady sice na jezeře Křenek byla, ale dala si jakou roli moderátorky celé akce. Jinak kolik těch klubů v České republice máme? Tak máme 19 klubů v České republice, ale těch, co opravdu jako se věnují závodnímu lyžování a tvoří nám reprezentaci, jsou 4. A jinak nejezdí se samozřejmě pouze na jezeře Křenek, ale jezdí se i na mnoha dalších místech, v Brně a je to, Brňáci jezdí v Olexovicích, to je u Znojma, potom máme 2 kluby v Pardubicích neboli v Mělicích na Pískovně, máme další kluby, máme třeba v Ostravě, kde se jezdí teda převážně na Tělický přehradě za vlekem nebo na Hlučíně za vlekem, Stráž pod Ralskem, tam máme vleky člun. Jinak rozdíl mezi vlastně člunem a vlekem, samozřejmě asi je to zásadní, že ten člun dělá vlnu, kdežto na vleku vlna není. Takhle v podstatě pravidla jsou tam stejný, jezdí se tam taky 3 disciplíny, hodnotí se tam taky kombinace. Rozdíl je akorát v tom, že tam to ta elektrický vlak, čili tam není vlna, čili závodníci musí při té figurální jízdě v podstatě nadskočit, tak by bylo vidět, že se oddělí od hladiny vody. Ale třeba zase u slalomu je to pro ně výhodnější, že nemusí přejít právě tu vlnu po tom vleku. Taky u skoku samozřejmě, protože ta vlna tam není, ten závodník nemá žádný omezení ani nějaký přerušení normálně hladiny, takže zase o to je to tam lepší. Viděli jsme, že Barbora Klementová se nakonec dostala na 13-metrové lano, popojila jen půl boje, takže to jí bylo zapsáno jako nejlepší výsledek. A sledujeme další závodnici, to měla být Rebeka Starková. To je závodnice Slavoj Kostelec u Jihlavy. Už skončila. Tak byl to takový pád, jaké vlastně asi víme, že tam ty pády jsou, je to na vodní hladinu, je to v té 55 km rychlosti, dejme tomu. Není to asi úplně příjemné, ale nejsou tak častá zranění tady u toho. Takhle v podstatě ten závodník tam má rychlost samozřejmě podstatně větší, protože nájezdem doprava doleva ta rychlost se podstatně zvyšuje. Je pravda, že v tomhle tomu upadne, že už ta voda ho nerada přijímá, že chvilku letí po hladině, ale pokud nejde nějak přetočení, že zůstane myslet, že by se přetočilo kotník nebo kolena, tak v podstatě tam ty úrazy tak nejsou častý. Jinak třeba asi nepříjemný je dopad při skoku, když se skáče hodně do výšky a ne tak daleko, že vlastně člověk padá z vysoké výšky na hladinu a přece to plácnutí je přece jenom tvrdé, ale
Tak to je hlavně u dětí, protože děti skáčou normálně do vejšky a dopadají nebo plochou na vodu, kdežto ty dlouhý skoky v podstatě jdou ty lyžaři do skluzu, takže tam ten tlak na ty lyže není tak velký. Spoluzávodnice potřebuje si tedy udělat náskok. Je to volná si. Ano, Petra Povolná, vidíme ji při prvním průjezdu na 14-metrovém laně. A tak ne, tak tohle už byla 13, protože dala jen 1,5 boje. Takže na tomto Petra Povolná skončila, i když samozřejmě 13-metrové lano. Čím je vlastně kratší, tak tím závodník má jakoby méně prostoru na to zatáčet. Jinak světový rekord je někde kolem snad 10 bojí nebo něco podobného, takže jsou to opravdu úžasné výsledky, ale fakt, že se k tomu blíží třeba právě ti naši čeští reprezentanti. Adam Sedlmajer, ten ve slalomu snad má 2 bojky na 10.25 z roku 2010, což je naprosto úžasné. Tady už vidíme, myslím, Kateřinu Švecovou a pak ještě uvidíme Anu Čespivovou. Tak to už je Anna Čespivová, která tady jede na 13-metrovém laně. Vidíme celou její jízdu, nebo všech 6 bojek, protože těch 6 bojek zvládla. A de facto si tak zadělala na skvělý výsledek v rámci celého Spolana Cupu 2011. Tak Anna Češpivá je v současné době naše nejlepší juniorka, speciálně ve slalomu se přibližuje a atakuje rekord Martiny Zahlávkový, zatím se jí to nepodařilo, ale už se přibližuje, věříme, že určitě v budoucí sezóně už by měla ten rekord překonat. Jinak její osobní rekord je na 12 metrech 3 boje. Tady na 12 metrech najíždí vlastně za asi více ideálního počasí, protože na konci září bylo skvělé. Já myslím, že počasí nám přálo, což je 50% úspěch závodu vždycky. A druhou boji bohužel minula, věděla, že už by tam zřejmě nestihla zatočit a obětý správně, takže raději trošku povolila. Je to i kvůli tomu, že aspoň takhle nespadla, nezranila se nebo něco podobného. Já bych řekl, že to není kvůli pádu, že zkrátka na první bojce málo zatáhla a už věděla, že nemá šanci dotáhnout, tak neriskovala už. To znamená, že Anna Češpivová vyhrála tu slalomovou část, ale ještě tam byly ty 2 další. Tady už se díváme na muže a uvidíme jich 5. Heinz Begovič z Rakouska, to je 68letý závodník, což je téměř až neuvěřitelné, v jakém věku se dá jezdit vodní lyžování, dělat ten sport. A ten nakonec, vzhledem k tomu, že patří do té veteránské kategorie, tak nejezdí těch 58 km hodině, ale jen 55, ale dal tam na 13 metrech laně délce 2 boje. Viděli jsme vlastně jenom tuhle tu část jízdy, předtím dal ty všechny předcházející. Opravdu klobouk dolů, 68. Já si myslím, že to mluví samo za sebe v tomhle věku, takovýhle výkon, jo, že to dělá málo kdo, že těch závodníků v tomhle věku už není tolik. Vy sám taky jezdíte ještě, nebo? Ne, už ne. Zdal jsem to trochu dřív. Tak tady Jan Slánský, ten vlastně patří ještě do té věkové kategorie 14 let, to znamená zase i on jezdí tou 55 km rychlostí. On se to nezdá, člověk si říká 3 km navíc, 3 km méně, ale přece jenom ty 3 km hrají velkou roli. Tak já bych chtěl ještě k tomu podat, že ten salon v podstatě vzdálenostmi s bojkama ve směru člunu je 41 metrů, ale mezi bojkama na šířku je 23 metrů, jo, tak když podle toho se dá říct to lano, když už pak třeba jezdí 10-25, tak to ani se nenatáhne mezi těma bojkama. Tam už musí dohnat lyžař, že se položí hodně dlouhý musí být a ano, delší lyžaři mají výhodu proti malým, ale i malí dosahují výsledky. A tady je pád a viděli jsme, jak dlouho tam Jan Slánský jel vlastně po té vodní hladině. Naštěstí se mu nic nestalo. Výhoda je samozřejmě i ta, že má nějakou vestu, která ji chrání, takže není ani třeba odřen nebo něco podobného. Jan Slánský nakonec skončil na 14,25 metrů lana, protože v této kategorii není to zkrácené na 14 metrů, ale 14,25 a dal tu jednu bojku, ale zase byl to skvělý výkon, zvlášť když víme, že je v té kategorii do 14 let. Tak v podstatě on je ještě 12 letý, on letos přechází z 12 let do 14, ale jezdíme to jako soutěž do 14 let. Tady je už Viktor Meissner, ten už je tou rychlostí 58 km hodině.
a projel to čistě. Zatím tedy na 14-metrovém laně. Opět 14-metrové lano. Jinak závodníci ve chvíli, kdy dojedou tu svoji jízdu, tak mají přibližně půl minuty na jakoby odpočinek, oddych, na přípravu na další kolo, nebo mohou říct, už jedem hned dál. Ne, v podstatě jednak musí člověk zastavit, protože se lano zkracuje, jo, a někdy, i když se neskracuje lano, když jsou to ještě ty lana před zkrácením, a tak se čeká někde, kde jsou vlny, tak se třeba čeká až ty hladiny, aby závodník měl optimální podmínky. Proto se vlastně jezdí na těch pískovnách, kde je pozvolné stoupání břehu, tak aby ty vlny se rozlezly a nevracely se aby tam bylo zpátky. co nejméně vlnou. Tak ono u nás to není ani kvůli tomu, že tady se to jezdí, kde se ta voda sežene, kde dají povolení to k tomu lyžování. Je to čím dál horší s tím. Na druhou stranu tím, že je to 40. ročník Spolna Cupu, tak je jasné, že už od 70. let se tady na jezeře Křenek tahle akce koná, má ten nádherný areál, to musím opravdu chválit. A kolik lidí vlastně tak třeba přichází se dívat na závody, anebo kolik lidí se hlásí, že chce třeba jezdit na vodní lyžích? Tak my jezdíme každý den v podstatě pro rekreanty mezi 13. a 15. hodinou, tak je to daný počasím, jo. Když je pěkné počasí, jo, v zimě brusíme, a když je pěkné počasí, tak těch lyžařů tam přijde na to rekreační lyžování víc, někdy my. A zrovna tak je to s tím sledováním závodu, když je pěkně u vody, tak jednak jsou tam lidi, kteří se jdou koupat, a jednak to lidi k vodě tahne, tak těch diváků je tam víc, a když je voško poprší, no, tak tam ty diváky těžko hledáte. A závodníků obecně, kolik se jich tak hlásí, nebo kolik jich je v České republice? Tak my máme asi těch závodníků nejvíc v republice, máme jich 15 celkem, teď si budeme o získání zas nějakých malých chlapců, hlavně to děvčat máme poměrně dost. Chlapce je bída, jo, ale jinak jsou oddíly, který mají 4, když mají 4-5 závodníků, tak to jsou na tom dobeky, jsou oddíly, kde mají 2-1 závodníka. Tak viděli jsme před chvilkou jízdu Marka Mlínka ze Slovenska, už jen to, že předtím tam byl Heinz Begovič a Marek Mlínek ze Slovenska v tuto chvíli, to znamená Rakušan respektive Slovák, tak to ukazuje, že je to takový vlastně mezinárodní závod. A v tuhle chvíli už Libor Hrubý, vlastně jeden z největších favoritů v této kategorii ve slalomu. Vidíme, že jede s ortézou, možná třeba nějaké problémy s kolenem, ale zvládá to velmi dobře. Zatím tedy 58 km rychlost, to je ta maximálka u těch lepších mužů, vlastně oni začínají na 58 km a navíc nezačínají ani na těch 18 metrech dlouhém laně, ale už třeba začínají na 16, což byl zrovna případ tady Libora Hrubého. Teď už se mu zkrátilo lano o 2 metry, už má jenom 14 metrové. Je to tak, že závodník si může délku lana samozřejmě zvolit, když zajede tu zvolenou rychlost a tu délku lana, tak v podstatě se mu přičtou všechny 6násobky od počátečního vypsaného nebo od počáteční vypsané rychlosti. Ale je to asi o taktice, aby on věděl, že ušetří síly třeba v kvalifikaci, že ví, že může jet jenom třeba 14-metrové lano a nemusí jet to 12-metrové. Optimální je tak, aby měl jistotu, že vydrží 4 jízdy v plném nasazení. Jo, ono pak už 5-6 jízd už ta únava se projeví, nebo ta zátěž se projeví. Takže teď jsme viděli průjezd na 14-metrovém laně, samozřejmě zase rychlost 58 km v hodině a je tady 13-metrové lano. Jinak v případě by vlastně třeba závodník si zvolil nějaké krátké lano a neprojel třeba ani kolem první bojky, tak vlastně se mu počítá, jako kdyby neprojel vůbec nic, anebo neprojel, jedině kdyby neprojel těma bojkama vstupníma. Jo, takhle je to, když si závodník příkladně zvolí 16-metrový lano a sjede 4 boje a předtím nejel žádnou rychlost a rychlost byla vypsaná třeba 52, tak to má jako 4 boje v rychlosti 52. Jo. No takže Libor Hrubý nakonec na 13-metrovém laně dal 3 boji a my přecházíme k té další druhé disciplíně, což jsou